Zdravím vás, já jsem Mike. Dneska si tomu nového videa, kde si budeme zadovat úkoly prostě tady po Lučíně. A prostě princip je v tom, že já někomu budu zadovat úkol a on, pokud ten úkol nezvládne, tak si prostě dá do pusy chili. Je tu se mnou Lol Vanessa, Lil Denis a můj mladší brácha Nikolas, oni právě jdou tak tam přede mnou. A asi půjdeme na to, no. Budeme si prostě zadovat cipoviny a tak nějak to dáme. Takže se ozvu zase hnedka u prvního úkolu. Tak jdeme na to. Okay. Takže lidi, už jsme se rozhodli. Mladší bracha Nikolas dává první úkol. Takže zazvuj na baráček. Lol Vanessa. A tak se dává úkol. Tak Nikolas, jaký úkoly dáváš? Takže až zazvuj na nějaký barák tady blízko. Tady v těch třech, kdy? No, takže tady všech 3 baráků zazvoň prostě. Ale nesmí se prostě utíkat, musíme jít normálně, jo? Takže jdu na to. Na co? Ne! Takže už asi zazvonila, no. Zvonila jsi? Jo. Takže Vanessa už zazvonila a dáváme další úkoly. Takže lidi, Vanessa už... Haló? Vanessa už zazvonila na barák, tam typek teďka je venku a píská. A teď Vanessa zadává úkol mi, kurva! Takže Vanessa, jaký mi zadáváš úkol? Já. Nejsme si rádi s nikým. Jo. Čekej. Jo. Zakoupuj na to okno. Jo, zakoupuj. A musíš mu zamávat. Musíš, já to kouřím. Dobrý den. Týpek mi fakt zamával, kámo. Ten týpek mi fakt zamával, takže lidi, teď zadávám úkol já Mě? Denisovi. Ne, ty mě. Takže se musím trochu popřemýšlet v hlavě a Denisovi a Denis zadá tobě. a pak zase ozvem. Takže lidi, už mě něco napadlo. Denis, vidíš nám to krásně zasněžené auto, jo? Vedle té oktávky, nebo co to je? Myslím, že to je taky oktávka, ne? Ne, to je Mercedes, nebo Ford? No takže musíš prostě skočit na kapotu a já jsem podělej, takhle prostě se valej. Ne, prostě sorry kámo, pokud to nedáš, takže pokud to nedáš kámo, tak mám tady chili. Takže, je kámo, přijel tady na ten Ford zasněžený, dívej kámo, tu. Jo, dělej kámo, jen si na to lehni a prostě se začni valet. Já to udělám tady na to. Tak ty jsi těžký čurák. Tady? Ne, dělá to Denis nebo nikdo. Pičo, já si na to seru. Takže chili kámo, do pusinky. Hej, asi jo, protože mi to jedno, já to nechci rozhodnout. Takže lidi, my se někde sednout počkej, teď ti dám jdeme úkoly, já. do chili. Takže lidi, Ty mě? Denis teďka zadává úkol. Tady, ukáž si malinky, tady Nikolasovi. Nikolas, běž do bystra a pozdrav tam pěkně. Tady? Jo. Už se A asi začni páči tam se zamíká. zpívat. Zamíká se kámo. Je tak dohalen. Paní to zavřený. Tak asi, tak vymyslím Takže něco jiného. do kebabu. Do kebabu. Kebabu? Vypad do plavu? Ne, prostě tam pržá. Čest, Hasan. Ale to jsou úplně lehké úkoly kámo, já si myslím, že prostě se budeme zadávat nějaké extrémní úkoly, Denis. Tak víš co, zavoláme na linku bezpečnosti. Jo, tak Ne kámo, tady se nás můžou vyhledat přes tu budku, to zase ne, prostě nějaký, že budeme prostě za někým chodit, tady je nějaký chlapek. Hej, pojď, tak řekni mi co. No co, řekni to, dělej. Jo, teď. ne, Dělej, ne. tak máš jinak chili, Nikolas. Ne. Takže Nikolas musí zajít, že tím porcem tady sedí vedle nás a musím mu říct za ním, jestli dobrý den, jestli má jaké lové prostě, no. Takže. Takže, on to fakt udělal, kámo. Pane, omlouváme se, to byla challenge jenom na YouTube. Takže OK, no. Vanessa dává úkol mi, no. Do Hasana, zeptej se, jestli má na plyn nějakou trávu, že se ptá jen týpek, že potřebuje zahnat. Ne, tam je Danek, hej, tam je Danek Pecha. Tam je Danek Pecha, kámo, to ne. Tam je Danek Pecha. On sedí tam vzadu s nima. Já se zeptám o cígu. Sed na to, kámo, teď nej.
Tak jo, tak zahráváme něco jiného. Hej, lidi, takže já mám... Takže lidi, můj mladší bracha dal úkol Vanese, ať jde prostě dovnitř a zeptá se, jestli tam projekt pivo. Nevím, jestli ještě vidíte, ani já je nevidím ještě. Teprve půjdu dovnitř. Už jdou, kámo, už jdou. Ale ty jsi tam měli s těma, kámo, potvrdit to, že prostě tam půjdou, víš co? Tak tam šel Nikolas, ne? Jestli vidíte, tak ho nepřímo, kámo, tady je Nikolas. Běž tam s ní. Ona stojí přímo vlastně tady. Tu stojí, tady je. Je asi pás lidí, no. Co? Nevím, jde normálně prostě. Co vám řekla? Jestli to jsem prodali klobásku, ona řekla, že ne. Dobře, tak nashledanou. Zbýh ho Nikolas. Takže lidi, teď se vymyslel další úkol pro mě a pak se Počkej, já tak pojďme na zadávám, to s no. náma. Takže lidi, pořád jsme nic nevymysleli, pořád tady stojíme, jo, a nic. Takže co, ale dělej. Teď děláš, že proti... Hej, tak běž do DMK a zeptej se na balónky, jo. To už je zavřené, ale ne. Zeptej se na gumičky, na kondomy. Co je dneska? Dneska je co? Ty tam prodávají kondomy. Dneska je úterý, středa. Tyjo, ty to sedmi, tam chodě. Takže Majky, dělej se ty. Jo, běž tam a zeptej si, tam prodávají gumičky. Na kondomy. A co mám říct? Gumičky na kondomy. Na kondomy. Kámo, to je blbé. Běž tam. Tak normální, kámo. Nepůjdu s Ty tebou. jsi mi taky dal piču, taky úkol, co se má skočit na auto. Ty jsi chtěl nějaký extrémní, ty věci. Pojď, Majky. Sám si mi řekl, Jo, že jo. mám skočit na auto, ty koko. Tak až se zeptá na balonky, to je lepší, nebo se tam prodávají Durex. Jo, ty se... No tak jdeme na to, pojďte, pojďte. Nikolas, pojď sem. Já se zeptám na něco jiného, jo, neříkej mi to. Jo, se to prodávají nějaké gumičky. Jo. Sponky do vlasů nebo tak. Třeba na spaní? Nemáte tam takové ty připínaky na vlas, takové ty blbosti? Takové. Jenom to, co to vidíte. Jenom to všechno, jo? Děkuju. Tak to asi nic, že Nikolas? Neneka chtěla. Nic jiného. Tak to asi ne, no. A Durex to neprodáváte. Vy jste zmrdí, jo. To se tam prodávají Durex. Ona jenom to, co tady vidíte. Jo, jenom to, co tady vidíte. Takže Denis jste si dělal znovu vychutnám, ty zmrde. Jdeme tam. Ještě. Já jsem chtěl kamerovat, tak pa. Tak čau. Papa. Láska. Ty drž hubu? Drž piču, bo ti ho tam šoupnu. Kámo. Počkej. Takže lidi, už jsem mu dal úkol, dal jsem vlastně úkol, že až uvidí nějakého borce, tak se za ně musí rozběhnout a říct mu, prosím tě, prostě přiběhne úplně udýchaný, jo, a půjdu s ním, abych to mohl natočit. A prostě přiběhne a řekne, prosím vás, pane, oni nás tady chcou zbít a my nevíme prostě, že se potřebujeme někde schovat, jo, takže on se ho zeptá prostě na cestu, kde se můžeme schovat, takže až uvidí nějakého člověka, tak se ozvem, tak jdem na to. Takže lidi, už jsem člověka, my se teďka jdeme rozběhnout. 3, 2, 1, teď. Dělej. Prosím vás, oni mě chcou zbít. Ani nechci přisát na děti. Pak to vyšlo. Denis, takže máš asi chili zase. Já Řekl jsi to špatně. Máš u něho zastavit a zeptat se na cestu. Ty pičo, Takže kámo, je mi to líto, kámo, ale... Kámo, je mi to líto, ale máš už další. pičo, tak já se snažím, ale... Máš další chili, kámo. To vidět. Takže jdem na to, vymyslíme další úkol. Nebo chceš jiný úkol? A to už musíme udělat, ale musíš to udělat. Jinak máš dvakrát chili. Kromě toho auta už nic nebudu dělat. Dobře, tak Denis, víš co? Běž za tu holčičkou, baby. Jo, Dělej, kámo, dělej, kámo. teď ti, že ji miluješ.
Teď jak nevím. Dělej. Vypadáš, kámo. Ona je moc malá. Pojď to dělej. Došla. Nevím. No, ona někomu volá, jdu do píče, zase kvůli tobě, Majky. Kámo. Hej, já jsem tě nechtěl znásilnit. Kámo, tak je mi to líto, ale máš chili prostě už, no. Ty pičo, Už mě nezajímá, že máš chili, kámo. Takže vymyslíme další ukaz s Salfem, jo? Takže lidi tam jdou lidi a on musí prostě před nima běžet a spadnout, jo? Dělej se, vole. Až tam vzadu, ale za těma druhýma. Tam běží teďka lidi. Nepůjde vidět vůbec. To byla teda hlena. Kámo, má chili. Jo, ale splně, no. To je nebo. Bráško, máš chili. Zas to děláš špatně. Protože si nebrečel. Nejen to, ty jsi měl spadnout takhle před ním a dělat, že brečíš, takže máš chili, kámo. Nevím dělat brečím. To je jedno, prostě řvat. ještě jeden pokus. Ne, kámo. Hej, já nemám. Tak dáme mu ještě jeden pokus? Jo, tak bys měl a já, tak. Dobré, tak další pokus dáme. Že tady něco nešťastný. To auta schválně. Ne. Vem tu popelnice. Když lidi musí vlezat do té popelnice, začít se kývat a Ale je spadnout. prázdná, dělej. Takže dělej. A to bude bolet, jak spadnu. Dělej. To bude bolet, jak spadnu. Dělej, Dělej. kámo. Ale ne, to bude Tam máš bolet. na čili. Tak máš chili. Hej, Michael, to bude bolet, tak co ukáž ty, ne? Jak do toho půjdeš a Máš vydáš chili, do kámo. půjče. Máš chili. Tak vole, to nejde, víš, že to bude bolet, čuse. To ne. Proč to na mě házíš, kámo? To ukáž, ne, jak do toho půjdeš a shodíš se. Ale chceš brečet? To nebude bolet. Ne vůbec. Tak běž za ní a zeptej se, jestli nechce pomoct. Máš to lehčí. Řekni, že jí pomůžeš, dělej. Já vás jebu, kámo. Měli jsme do nějaké extrémní úkoly vydávat úplně lehké. Tak Tak mi vykořte všichni. Vole, tak běž do toho, ne, a ukáž se. Ale nechceš ještě se víc rozbrečet, kámo. Čurák malý, fakt, že jo. Už to nic Já maximálně se zavřu, zhodíte někdo z vás, tak pičo uvidíte. Majke, si nezhodíš, tak Lidén. uvidíš. Vyhazujem ho. Ho? Už jdem? Žádný problémy. Ty kámo, do čeho mám líst? To je druhé popelnice. Tak pičo, tady to popelnice. Pičo, Běž do kavárny, běž do kavárny. a co se zeptat? No pičo, už je zavřeno, kvůli tobě. Teď co mám dělat? Co? Tak ať jde náš bytov, Majky. A co náš by to věk, kámo? Hej, jdem mluvit s duchama. Čuráku. Já se zeptat ty paní, jestli má cigo. Ne, zeptej se, jestli nechce pomoct. Jaká? Kámo, ne, dej nějaký těžký úkol. Půjdeš dovnitř, sedneš si a budeš tam prostě sedět jak starý chlap. Ne! Jo, Nikola. Ten, kdo se na tebe podívá, řekneš, co čumíš pičo, měl 18, mám problém, no, tak co? Normálně tady to... Ne, more, normálně běž tam a sedni si tam, Jestli normálně na něco půdu. Půjdu, jak máš ten rok, tak já se tam obču a Jestli ti něco udělá, tak tam půjdu. Ne, tak já se tak obču, teď se jasně něco řekneš, tak já to čumí. Dobře, tak dáme ještě jedno kolo a ukončíme to už asi, no. Takže... Tak asi až tam dojdeme, tak se ozvem. Takže lidi další opět má strach tam jít, takže už máš, kolik máš chili už? První. Takže on má jedno chili. Denis, ty máš 2 chili, ne? Jo, ty máš 2, kámo. Tak jo, zadává. Takže 2 chili, jo, takže zadává. Tak máš čili. Nemá čili. Takže chili, jo? Zadávaj, Dobré. máme. Zadávej mi. To nebyla, já ty debil, jak to můžu asi udělat, ty kokote. Hej, já jsem řekl extrémní, ne také pičoviny, ale. No tak já nevím. No tak. Když to kačeny a udělej to tu. Jo, já? A je otevřená vůbec? Tady tako.
budu s Majky. Hej, víš to Majky? Nechoď se mnou. Takže lidi, já musím do Kačiny a sednout si tam prostě do hospody a jít si sednout. Takže lidi, já jsem hospodinu se tam u okna, úplně mi zrek na čudáka. A taky jsem se dobře domluvil, no, čekám. Styl, no. Počkej, no tak už jdem. Já to dál vidím. Já jediný asi nebudu mít chili, no. Takže co, pičo? Takže co, pičo? Co jsi s ním? Já jsem řekl, že si tam jestli tady můžu jako koupat česká na kamarád, že tady máme stráz. Jestli se může to zasednout, no že jo, v klidu. Takže kámo, teď zadávám opět já Denisovi! Denis, se mi to líto. Já tam nejdu, jdem do piči. Ne dovnitř. Víš co? Běž do Penny ukradnout pikal. Já neumím krást, kolik to mám říct? Jo, Majky. Ne, já dělám si prdel. Běž na druhou stranu, rozběhni se tam kámo před tím typkem, spadni na zem a řekni, že máš zlomenou nohu, že nemůžeš chodit kámo. Jo, Takže... A já nebudu pádat piči. Dělej pičo! Proč mi prodáváš nějakýma klukama, pičo? Dělej kámo. Ono, že tam dělej. 10, 9. Dělej. Jak mám jaký spadnou? No je ukloužený. No tak to je tvoje minus. Pojď sem. Musíš dělat, že má zlomenou nohu, týpek ne. Před ním! Před ním! Sorry. Počkej. Dělej, dělej! Dělej! Dělej, pičo! Kámo, on ti utíká, dělej! Má po třetí chili lidi, po třetí chili! Takže lidi, my jdeme nachystat chili a znovu se vám ukážem, tak jdeme na to a pojďte s náma. Takže, já vím, nechtěl jsem to stopnout, protože jsem si vlastně uvědomil, že to stopovat nemusím, je to někdo z nás může podržet. Jsi čurák, Takže lidi, lol Vanessa si už dala chili, Já chci tady ještě. bracha si dal taky chili a Denis má trojnásobek, protože třikrát nedal to. Já jsem A to dává- vysypal, já jsem to Ukaž to vysypal. kámo, ukaž to. Já jsem to Dává tolik vysypal. chili. To je tvoje minus, pičo, Já nemáš jsem žádný dělal problém. prdel. Takže dělej, kámo. A musíš to celé dopustit, takže dělej. Vypalí hupa. To mě úplně, ale. Dobré, Nikáš, nešaj na to, vypaní jej. Ukáž. Ukáž to, kámo, ukáž to. Kámo. Kámo. Po každé noci následuje nový den. Kámo, proč jdeš bez sníh? Pojď sem, kámo. Ještě jednou, ne? Já jsem dal trojnásobek. Takže lidi, máme tady konec videa. Snad se uvidíme ještě u dalšího videa. A tady bude v popisku všechno, no.
Takže nazdar lidi a snad se uvidíme u dalšího videa. Zdar!